V dnešním videu se podíváme na lifehacky, které udělají z vaší hry doslova realitu. No a proto bys měl sledovat celý video od začátku až do konce, ať o něco nepřijdeš. Máme tady villagera a pojďme po něm hodit meč, takže to asi nevypadá tak, jak by to mělo. Tak ještě jednou, třeba to má nějakou speciální kombinaci. Pravá akve? Ne? Sakra, čím to teda je? Napsal jsem teda do Google, jak hodit zbraň v Minecraft. A jako první tam na mě vyjelo, seš hloupej, je to mod. Tak jsem šel hledat mod. No a tak jsem ho konečně našel, je to Weapon Throw, jdeme ho stáhnout a jdem ho zkusit. Tak schválně, pojede to teďko. Jsme ve vesnici. Mám meč a tak schválně, jak to teda funguje? Mám nějak kliknu pravým, nebo skočit a vyhodit, nebo jak to funguje? Tak jo, našel jsem se teda, že musím zmáčknout R-ko, tak schválně, šup! Okej, to jsem nehodil moc daleko. No nic, tak ještě jednou, pojď sem, šup! Okej, tak tohle to je extrémně hustý. Akorát teda se s tím musím trošku naučit, no, až se to naučíte, tak je to geniální, wow. Ale kámo, nějak na tebe nemůžu dohodit takhle daleko. Počkej, co ještě to podrží? Můžete vidět tu skvělou animaci, kterou to udělá, když se natahujete. Wow. OK, a dokážete tím trefit toho villagera i takhle na dálku. Tak se vám dokážu dohodit na ten dům? Asi ne, to už je moc daleko. A co se stane, když to hodím na ten dům? OK, tak tohle je extrémně hustý. To máte jako v těch filmech a pohádkách, když někdo má takhle třeba na dveřích ten meč. To vypadá extrémně dobře. A myslím si, že to Minecraft posouvá úplně na jinou úroveň. Máš like a odběr se zvonečkem? Jestli ne, zkus ho dát schválně levým obočím a ještě k tomu si dej povolit všechna upozornění. OK, dámy a pánové, tak jsem teda našel dva reální moby, neboli texture packy na ně, a to na villagera a creepera. Tak schválně, pojďme se podívat na villagera. Uka? A jo, už to tak je, můžete vidět reálnýho villagera, takhle by nějak vypadali v reálu. Tohle to je villager, jak vyšitej, dámy a pánové, mrkejte na něj. No a teď přichází ta horší část, protože se podíváme na to, jak vypadá creeper. A creeper vypadá v reálu asi nějak takhle. Jo, je to mega creepy. Podívejte se na ten jeho obličej. WTF, OK, to je extrémně divný. OK, nebudeme se nic nalhávat, ten předchozí texture pack nějak moc reálnost do Minecraftu nepřidal. Za to teďkon jsem si připravil skvělej mod, který už tomu teprv něco přidá. Už jsem v minulosti na něj točil video, schválně, jestli někdo uhádnete, co to bylo za mod, dejte mi do komentářů a jdeme na to, hnedka vám to ukážu. OK. Můžete vidět, co to dělá. Není to sice přesně to, co jsem točil, ale je to hodně podobný. Můžete vidět, že tady, jakmile byste podkopali třeba tohle, bych si troufl říct, tak spadne i ta střecha. Kaž bude to i tak, nebo ne? Yes, je to tak, můžete vidět, že jakmile odkopete tu střechu, takže většinou už tak jako padá celá. Což tady ne, jo, protože tady je spojená s tímhle, aha. A můžete vidět, že už odpadá. Wow, to je boží tohleto. Tak tohle je bez pochyby brutální. A jak se k tomu dostaneme? OK, máme tady týpka, který si říká Amsoea a vytváří přesně tohle, tady si můžeme přečíst, že za 120 korun měsíčně máte všechny verze a přístupy do vyšších rozlišení textur. OK. Dobrá. Dneska asi to vypadá, že budu utrácet. Proto doufám, že už máš odběr se zvonečkem. Ať můžeme společně testovat víc takových věcí. No nic, jdeme utrácet. Dámy a pánové, máme to nastavený a máme jít tímhle směrem. Co to je? Dámy a pánové, vidíte to? Wow, to je extrémní. Vidíte tam to světlo? Ty krásu, to je wow, OK. Tak schválně, jdeme dál. Nevím ani kolik FPS, mám hrozně málo FPS, je schválně. No tak mám 60, no, tak nějak. Wow, co to je? Dámy a pánové, můžete vidět, že máme kostky v Minecraftu. To je hodně realistický, co? Wow, OK, tady to je trošku děsí. Představte si, že tam najednou vykoukne nějaká děsivá postava. A tady máme nějakou červenou. Tak tohle to je geniální.
Ty krásu, ale fakt ty detaily, to je asi jako nejvíc hustý, když si přiblížím. Wow. Ta kytka, tak to ne. WTF, dámy a pánové, vidíte tu kytku? Tady ještě i lampa. Hustý, jak to osvětluje přímo ten blok. Jako nikdy bych nevěřil tomu, že Minecraft může být takhle realistický. Jako fakt bych tomu nevěřil. Jo, tohle to v Minecraftu vůbec nedává smysl, ale je to tady. Tady je ještě nějaká další koule, který přímo stojí, ale nejsme vidět v odraze. Jsme asi duchové, nebo jak tam pochopit. Ne. Tady jsou reálně schody. Cože? To si děláš srandu. OK, no tak pojďme po nich nahoru, kam nás to až zavede. Ty krásu, hele, tady máme trubku. Tady máme dokonce zlatou. Wow, prostě zlatá trubka. To je extrémně hustý. Wow, ty krásu. OK, tady si normálně musím dát fotku. Sír. OK, počkat, tady ještě něco máme. Dámy a pánové, vidíte ty skla? Ty krásu. Vidíte tam ty kapky deště? OK, tak skválně, dokážu najít ještě lepší resource packy, než jsou tyhle. OK, dal jsem našel nějaký realistický texture pack, který by měl vypadat asi nějak takhle, dámy a pánové, což vypadá extrémně dobře. Wow, OK. To vypadá hodně cool. OK. Tak schválně, pojďme to stáhnout a jdem to zkusit. OK, jsme teda ve hře, dámy a pánové, a pojďme zkusit zapnout zmiňovaný resource pack. Tak schválně, UK. A tohle, že je reálný. OK, pojďme zpět na villagera. Jo, tohle, že má být reálný. Normálně mám pocit, že jsem asi oskebovaný. Jako tváří se to reálně. Jak tady asi bude vypadat třeba zombík? Uka? OK, jako vypadá zajímavě. Co si budem? Co prasata? OK, ty vypadají v skutku dobře, ale co je tohle sakra? Co třeba vlk? OK, ten vypadá dost reálně. Akorát to teda jako nezapadá do tohohle. Jako reálný to je, ale kde jsou ty textury sakra? Hele, Iron Golem. Wow, OK, to je hustý. Normálně Iron Man z něho. Ty veliči jsou taky celkem hustý, ale tady tomu nějak chybí hlava. Jak tady třeba vypadá skeleton. OK, tak ten vypadá extrémně dobře, dámy a pánové, to musíte sami uznat. A tak schválně, jo. Ale dejme tomu, že to taky tak nějak jako jde. Když se na to tak podíváte, tak to vypadá celkem reálně. Ale sakra, kdy tady chybí ta reálnost, ta grafika. To je to, co tady chybí. Tohle to vypadá jak nějaký středověk, ty jo. Hele, Axolotl, to mě zajímá, jak vypadá ten. OK, ten se jim vůbec nepovedl, co si budem. Co je tohle sakra? Zombie fight. OK, tak ten vypadá taky magicky celkem. Co spider? OK, tak ten jako je realistický jak prase. Já fuj, dobře, to mám husinu. Ale není tak realistický, jak bych se ho představoval teda. No a pak tady máme Strahedra, který vypadá takhle divně. OK, tenhle ten respekt byl trošku fail. Pojďme teď na nejextrémnější realistický Minecraft. Gumerčika.cz/hejlovec nebo první odkaz v popisku je můj Ninja e-shop, kde si určitě objednej alespoň jednu věc. Můžeš tam mít tak šutovky, mikry, trička, plavky, tak i nově herní podložku. Teda je fakt skvělý. Tak si rychle něco objednej, než ti to ninjové vyprodají. OK, máme tady týpka, který se jmenuje Nap. No a my si tady vezmeme přesně tohleto. Tady získáme HD 1024, což je obrovská kvalita. Už se nemůžu dočkat. A myslím si, že to musíme jít udělat hnedka, tak šup. Jdeme si zkusit ty nejlepší shadery na světě, co existují. A jdeme si zapnout ten resource pack a je to tenhle. OK, vypadá to, že se nám to načetlo, ale lehce se jako o to bojím, protože se nějak nechci naší zbytek světa. No, tak to bude ještě zajímavý. OK, dámy a pánové, spadlo to, takže jsem musel zapnout znova ten Minecraft a budu doufat, že nám to vyjde aspoň už tentokrát, jo. OK, můžete vidět, jak je to luxusní tady a pojďme si schválně spustit ten svět. Máme tady dej odběr svět, což taky, pokud ještě nemáš odběr, tak by se tam měl být, bráško. A pojď. No tak, hele, načítá se to, bude z toho něco? OK, jsem tu. Můžete vidět, že ta tráva je extrémně hustá. A jdem se podívat na ten zbytek. Tak jo, villageři, ty se změnili asi nejvíc, no. Ty jo, ty listí. Wow, ty detaily prostě, to je neskutečný. Co třeba dřevo, uká? OK, dřevo tak nějak jako ujde. Přece jenom, dámy a pánové, se šedrem, aby to bylo lepší, jo, ale bohužel ty asi já nedám, takže to bohužel moc nevíde. Kočka je teda stejná. Tady si můžete všimnout ty torčky, že je reálně jako opravdová. Dřevo tady taky, ta vlna. To si děláš srandu, to je extrémně hustý. Kámen, nebo tady ten špinavý kámen zarostlý. Wow, to je geniální. Ty dveře, to je geniální. I ta klika tady, to je hustý. Hele, postel,
Ta vypadá taky úplně normálně. Sklo to taky. Můžete vidět. Zajímá mě jedna věc, když začne pršet. A třeba by napršelo na sklo. Budou tam kapky nebo ne? Ne, to sklo je pořád špinavý. Sakra. A mrkneme se na nějaký svítící bloky. Tak bych asi začal. No, TNTčky můžeme taky začít. To vypadá taky extrémně skvěle. Doslova dynamit. Tady vidíte i ty stopky. Uka budou fungovat, to asi bych od toho chtěl už moc, co? Jo, to už bych od toho chtěl fakt hodně. Stopky bohužel nefungují, ale jak můžete vidět, hele, hlína. Wow. Ty detaily jsou šílený. Ok, co třeba orečka, lapis? To je geniální. To třeba diamanty. Ok, vidíte diamanty a blok diamantů. Tak nejdřív blok. Ok, to dává smysl. A ty diamanty, to je geniální, ukáž, jak vypadá redstone. Takhle asi bude vypadat normálně a redstone ore. Hele, redstone vypadá normálně, ale to orečko, wow. Hele, podzol taky vypadá jinak. Ten vypadá o mnoho jinak, teda, jak abych pravdu řekl. Tady třeba trapdory. Ty vypadají luxusně, ty kráso. Ok, ještě tady zajímá pár věcí. Lampa, ta je extrémně skvělá, ta lanterna. Barel ale vypadá extrémně jinak. Ale hustě. Wow, to je boží. To je skvělý prostě. Takhle vypadá část nejlepšího resource packu. Jak vypadá třeba další? Máme tady další, která upravuje jenom takhle kytičky. Jak můžete vidět, tak je to extrémně hustý. Schválně. Tráva teda ještě jiná, jak můžete vidět. Tráva vypadá takhle asi nějak. Bohužel mě mrzí, že to nemůžu vyzkoušet všechno dohromady, ale jak už tady třeba Sunflower vypadá extrémně dobře. Bohužel tady mám tak výkonný počítač, ale někdo, který si fakt dá jako všechny tady ty resource packy dohromady, tak bude mít extrémně realistický Minecraft. Tak schválně, ještě tady tohle upravený. Jo, to prostě vypadá extrémně dobře, můžete vidět. Tahle třeba taky vypadá extrémně hustě. Tady máte pak Cornflower, Pink Tulipán, White Tulipán. A pak máte tu klasickou. Takže tohle byla další část. No a jak vypadají ostatní, to si budete muset počkat, anebo si to sami otestovat.